Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Počítat budeme děravé pyramidy. Budeme je dopočítávat. Mohu někde v první pyramidě sčítat? Hm, nemohu. Musím rozkládat a musím rozkládat tady od vršku, od sedmnáctky. 17. 17 rozložím na 5 a... Ano, správně, a dvanáct. Výborně. A teď mohu doplnit. Tady, tady mě zbývá desítka. Patřítám. Tak to zkusím zkontrolovat. 2 plus 10 rovná se 12. Ano, 12 rozložím na 2 plus 10. Výborně. První je hotová, jdeme na tu druhou. Sčítat. Nikde nemohu, musím rozkládat. Takže začnu tady u té dvanáctky. 12 dvanáct rozložím na 10 a 2. To je jednoduché. A teď mohu. Buď rozkládat, anebo sčítat. Tady to sčítání vypadá lehčeji. 2 plus 2 rovná se 14. Zkontroluji to tady rozkladem. 16 mohu rozložit na 12 plus 4. Výborně. No a poslední pyramida. Sčítat nemohu nikde, tak rozkládat tady 5. 5 rozložím na 1 plus 4. Výborně. A tady si mohu to sečíst. 4 plus 10 rovná se. 14. Tak, všechno je spraveno, všechno je doplněno. Teď abyste to vy zvládli také.